Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vyrobit tenhle jednoduše háčkovaný šál z polosloupečku. Je pěkně měkoučký, pěkně tlusťoučký. Tady vidíte ten přechod těch různých barev. A jak jsem to všechno udělala, na to se podíváme teď. Tak a mám tuhle Multicolor od Rico Design. A mám tady dvě klubíčka a je to 50 gramů na 90 metrů. Je to pro háček číslo 7 a já to budu dělat se šestkou a nejprve si vyndám prostředek toho prvního klubíčka. Tak, musím to trošku rozmotat. A tady mám tedy ten začátek. A nejprve udělám 15 řetízkových oček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 už mám, 11, 12, 13, 14 a 15. Jestli chcete mít tu šálu ještě trošku širší, tak si můžete vzít těch oček víc. A teď vezmu dvě do výšky, takže mám dohromady 17. A teď zapíchnu do třetího očka od háčku a přetáhnu a skrz a první polosloupek už mám hotový a zase přetáhnout skrz a zase protáhnout skrz a zase skrz a takhle budu pokračovat až na druhý konec. Pokračuju tedy v polosloupkách až na konec. Tak. A tady mám tedy tu řádku těch polosloupečků. A teď si vezmu dvě očka do výšky, otočím a budu vlastně zapichovat mezi očka z té předešlé řádky a zase polosloupečky. Takže zapíchnout trošku níž a polosloupeček a polosloupeček a ty polosloupečky vlastně budou působit, že jsou trošku větší, protože vlastně zapichuju níž. Když to takhle trošku roztáhnete, tak vidíte, kde jsou ty mezery, kam zapichujeme. A jsou opravdu jednoduše k najití. A takhle vypadá ten vzor. Trošku si přitáhnu vlny a pokračuju dál stejným způsobem. Už jsem skoro zase na konci té řádky. A tady mám ještě ta řetízková očka a už mám druhou řádku hotovou. A teď zase dvě do výšky otočit a zase zapichovat mezi ta očka z předešlé řady, tedy do těch mezer. Nechá se to takhle hezky roztáhnout a najít se tedy ty mezery. I háčkem to člověk vlastně cítí. A takhle budu pokračovat dál přes obě ty klubíčka.
Tak a mezi tím už jsem skoro na konci. Mám tady ještě malý zbytek vlny, na další řádku už mi to nevystačí, ale už vidíte, jak se ten šál povedl. Je to opravdu pěkně tlusťoučká šála, tím, že jsme vlastně zapichovali níž. Nejsou tam vlastně žádné mezery, je, jak říkám, pěkně hustá, nebo ta očka jsou pěkně nahuštěná. Takže teplá zimní šála a tady vidíte tedy, že není ani skoro vidět ten přechod těch dvou klubíček. Tady je tedy modrá a potom do té zelené, ale ten přechod z toho jednoho do druhého klubíčka skoro není vůbec vidět. A vlastně jak je tam ta růžová, tak se to tak jako hezky ztratí a přejde to do sebe. A já doufám, že vás tohle video bavilo, že vás ten návod bavil. Já se samozřejmě budu těšit na vaše komentáře a taky za palec nahoru. Pro více videí můžete navštívit náš kanál, tam odebírat zdarma a ahoj zase příště, uhraj se mnou hračky pro děti.